Posledních 10 dnů divadelní sezóny také letos v Hradci Králové patřilo Mezinárodnímu festivalu Divadlo evropských regionů. Desítkám představení patřily nejen obě scény Klicperova divadla, ale i náměstí, ulice a také prostory divadla Drak. Začnu neskromně námi, to je představení Poslední trik George Méliès. To představení bylo úplně narvané divadlo a myslím, že jsme sklidili velký úspěch. A potom samozřejmě všechna představení zahraničních partnerů i našich velkých partnerů klasických, to je Naivní divadlo Liberec, včera Divadlo Dno, který mělo několik představení kontinuálně jdoucích po sobě, a dva velké projekty nebo nové projekty letošní, a to je Divadlo Laputika se svými novými Dolls a Dechovka o 105. Divadlo a nejrůznější divadelní projekty pohltily celé město. Návštěvníci mohli využít i služeb takzvané kulturní zpovědnice. Takže letos na Open Air byla pozvaná právě tady ta kulturní zpovědnice, kterou provozuje organizace Nová síť. A je to takový projekt, který vlastně pomáhá angažovat lidi v takovém tom běžném občanském životě k něčemu, co je trápí, tak aby vlastně mohli dělat změnu, aby se mohli na něčem podílet, co by normálně třeba nebyli schopni udělat bez toho, že by se třeba vypovídali nebo že by odřekli o té věci něco nahlas. Festivalu předcházel také další ročník studentského festivalu Gaudeamus Theatrum, ve kterém se představili umělci loutkového i alternativního divadla. Diváci si tak mohli seznámit s nastupující divadelní generací. No tak myslím, že to sem rozhodně patří, protože se jedná o evropské školy nebo školy střední Evropy. Letos se tady potká pražská KALT, vroclavská katedra loutkářská a stejně tak loutkářská katedra z Bratislavy. Během 10 dnů se v Hradci Králové představily desítky domácích i zahraničních profesionálních scén, experimentálních loutkových, alternativních i pohybových divadel. Další festival je naplánován opět za rok.